Krásný den. Dnes je 25. srpna a musím vám říct několik informací. První týden v srpnu mě přišel katalog od firmy Volmary, abych si nakoupil kytičky, abych si vybral a v měsíci září října objednával. Tento katalog je v češtině a je to pro profesionální zahradníky, kteří odebírají velké množství těchto rostlin. A já jsem si připravil tento katalog v němčině tak, abyste si v něm mohli listovat. Je to jenom v němčině, ale vy uvidíte všechny kytičky, které v tomto katalogu se nachází. No, strávíte u toho hodně času prohlížením. A na základě toho, že vybereme kytky, které budeme objednávat, současně budeme připravovat katalog na rok 2018. To je náš katalog. Ale protože ten katalog opravdu stojí hodně peněz, ono to tak přijde na těch 250 tisíc a my už musíme taky se dívat na to, kde ušetřit. Tak tento katalog uděláme na rok 2018 a 2019. A budeme vybírat květiny, takovou tu klasiku, to, co je nejvíc žádaný a to, co se nejvíc kupuje. A potom takový ty špeky, takový ty novinky, které budou, ty budu uvádět na svých stránkách a ve svých videích. Takže to bude na Facebooku, bude to na mých stránkách a bude to i na YouTube. Tak to by bylo tak jako pro začátek, takový na to povídání. Je 25. srpna a podívejte se, všechny kytky v naprosté kondici. Všecko nádherně narostly. Ty velké vedra, to byly obrovské šoky pro kytky. A přišla Anna, chladná z rána, přišly chladné noci a kytičky úplně pookřály. Vždycky přes noc se trošku zpamatovali a přes den dostali trochu šoku, ale teď už je to dobrý. Teď už je počasí krásně vyrovnaný a kytky krásně narůstají. A tady, doufám, že je to vidět, je sněhová lavina. O té vám budu potom vyprávět, jak se pěstuje a proč vám sněhová lavina nechce kvést. Tak to je zatím všechno. Tady teď ode mě a teď půjdu k počítači a připravím katalog tak, abyste si v něm mohli listovat. Před rokem jsem natočil video, kde jsem ukazoval katalogy třech firem. Tady na té fotce, co je před vámi teď, držím katalog firmy Volmary. Tam hlavně objednávám. A teď vám teda ukážu jednu věc. Sejdeme tady dolů. Tady si přečtěte text a vidíte, jak běhá ruka a ukazuje. Takže už jste si to přečetli. A teď to je katalog firmy Volmary. Takže teď tady na to ťuknu. A firma Volmary se otevřela a máte tady katalog firmy Volmary. Teď teda zas půjdu šipkou tady do rohu. Vidíte, jak se ten roh nazvedává. Tak na to ťuknu. Otevře se vám stránka.
A za spodu do rohu je ťukno. A takhle si můžete celý katalog prolistovat. Má 402 stránek. No, je to obrovská výhoda. Je sice v němčině, ale vy potřebujete vidět kytičky, můžete si tam nahlížet. Teď si najedete na stránku, třeba tady běhá míš, ťuknu dvakrát a otevře se mě tato stránka a celá se zvětší. A pak si můžete pomocí kolečka na myši posouvat a prohlížet. Dvakrát ťuknu a zase mám katalog. Takhle. No a takhle můžete si listovat, prohlížet. A já si myslím, že u katalogu tady strávíte třeba i celou noc. Já musím vybrat pouze takovou tu klasiku a podle toho objednávat a to pustím ven. Takže to je katalog firmy Volmery. No a teď najedem na náš katalog, který je na našich stránkách. Vy si ho otevřete. A pak si v něm můžete takhle listovat. A číst a hledat různé produkty. A katalog náš už bude vydaný na 2 roky. Rok 2018 a rok 2019, protože každý vydání nás stojí bezmála 250 tisíc a my už musíme taky trošku špohorovat a šetřit. No, takže teď zpátky na Facebook, posunu se trošku zpátky na to moje video, který jsem natočil před rokem. Tak to je všechno. Doufám, že se vám to bude líbit, tady tento systém, který jsem zvolil. A pokud si vyberete v tom německém katalogu nějaké kytky, tak nějak prostřednictvím telefonu hlavně a mailu a internetu se můžeme domlouvat. Tak se těším, že naše spolupráce se bude rozvíjet ku prospěchu naší firmy i vám, že si budete moct objednávat to, co třeba nebude v katalogu. A nebo přijedete do Boskovic, objednáte se a já vás provedu firmou a ukážu vám všechny zajímavosti. Tak se těším v Boskovicích. Naschledanou. A ještě jsem na něco zapomněl. Pokud si budete chtět tento katalog otevřít, tak se musíte vrátit na Facebooku k této adrese. A pak tady je, vidíte, jak běhá ruka. Toto je ta adresa toho katalogu a když vy na to klepnete, tak se vám otevře katalog firmy Volmery a pak si v tom můžete listovat. Ale nedají se objednávat jednotlivý kusy, objednává se to po 80, 100, 300 kusech a je to na platech a takový plato stojí 800 až 1500 korun. Takže
nejde objednávat jednotlivý kusy, ale můžeme se nějak domlouvat a já budu vědět do budoucna, co objednávat. Tak teď už je to teda všechno. Tak se těším, že bude dobrá spolupráce.